Bleubets. Nemá vystrkovat palici. Kdyby byl poslední, ale zkusím ho vybrat. Nebo ne. Nechám si tam tu osmičku. Nic moc. Mi to jde takhle dál, ty vole, a bude to super. Bych nemusel běžet takhle blbě, no. Fuck. Co, viděl to někdo, slyšel to někdo? Kdybych se tu hru naučil? Ne, nejspíš ne, to bude jenom náhoda. Zatím moje nejlepší hra. Nejzajímavější teda, ne nejlepší. Ještě se bude stahovat dost ten smoke. To by ještě někdo mohl přijít. Já tohle.
Fak. Ne. Tak odkud? Byl to on? No tak. Chci tlumič, ty vole, bude to hned lepší. Oh shit. Tak teď uvidím, buď zdechnu, nebo mu uteču. Nebo naběhnu přímo k němu někam. Ne, to mi neříkej, že se s tím nedá jet. Zrovna jsem z té strany, odkud běží ten, jede ten smoke nejrychlejš. Fuj mě vedro.
Ty vole, jestli zdechnu na smoke. Ne, to dám. Kde je další? OK, ten bude docela blízko. Tady se healnu snad. Ne. Dělej, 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 dělej. Další, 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 jedem, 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 jedem. Co jsem vyplácal všechny medkity, ale ty se mi hodili, ty jo. Vyplatilo se to. Ještě nějaký energiťák a jedem. Měl dělat. A tak musím říct, s obouma těma posledníma dvouma kilama mi pomohl gas, no ale... I tak si musím se pochválit jako za tuhle hru. 16 nás bývá, 4 kily, to jsem docela spokojený sám ze sebou dneska. Dvakrát jsem málem zdechnul, no a... Tady mnou se někde střílí. Když se dostanu do zóny, tak to zakempím a seru na to. V zóně jsem, ale kady to zakempím? Jsi tady. Co poběží někdo? To víš, že jo? Prosím, ať to bylo ze předu. Fuck. Tak to nemůže zůstat. A teď uvidíme, jestli mě někdo viděl, tak padne brzo headshot. Ale jestli ne. Tady odsud někdo půjde, ne?
No tak tady někdo musí běžet nebo zdechnout na gaz, ne? Vidím to, že se to stáhlo, ale já jsem zůstal ve tom. V zóně furt. Škoda, že nemá ten tlumič, ty vole, teď by se mi tak hodil. Co posledních 10, vole? Posledních, vole, kolik? 6? Nevím, že bych potřeboval ten. Potřeboval bych tlumič, aby po mně aby o mně nevěděli. Já se moc hýbat nebudu teda. Dokud mě nevyžene gaz, tak se ani nehnu. Pátý kill. Moc vidět. No, už po mně někdo střílí, kurva. Nejspíš. Ty vole, tak 4 lidi, 3 lidi jsou tu a já je nevidím, kde jsou? Musí být přede mnou všichni. Ne, proč se to zmenšilo? Toto nemohlo zůstat u mě. Kousek, tamhle jeden z těch kejtů by mi mohl pokryt prdel. Ale ještě ne. No budu muset jít, vole, teď zatím ne, ale... Jako tady jsem docela krytý, já jsem za horizontem ještě trochu, ale záleží a? Ještě dva, ty vole, ještě dva. Jenomže tady ten gas je docela na piču už. Se připravím trošku. Osm. Co myslíš, jsem v gasu? Jo. Kde? Jsme poslední dva, ty vole. Takže si vezmu na blízko. On bude určitě v gasu, ty vole, ten zmrt. Bude schovaný. Bude v zóně, ty vole, já zrovna nejsem, proč já? Kde asi tak může být? Šest, pět, a pak budu muset stejně běžet, ty vole. No, tak uvidíme.
Nevadí.